Dobrý den, jmenuji se Lucie Tůmová a dnes vás zdravím z Kokořínska. Konkrétně jsme v obci Blíževedli, která se nachází hodinku severně od Prahy. Mám tu pro vás nabídce tento krásný, starý, velký dům, který nabízí různé možnosti využití. Ať už jako rodinné sídlo k vícegeneračnímu bydlení, ke spojení bydlení a podnikání, případně jako investice, kde je dům možné upravit až na 9 bytových jednotek, nebo na penzion s restaurací, která tu kdysi historicky jednu dobu také bývala. Pojďme se ho prohlédnout. Více informací a podklady ke stažení najdete na stránkách www.dumblizhevedli.cz. Budu se těšit na prohlídku.